Vítejte u prvního videa na mém kanále, kde se zabývám dosti zvláštním obsahem od paranormálních jevů, děsivými videami až po tu nejhorší kriminalitu. Od listopadu roku 2022 je na Zemi více než 8 miliard lidí a každý den se tak může stát spoustu událostí, jak těch dobrých, tak i těch špatných. Ale v dnešním videu si povíme něco o jednom z mexických drogových kartelů. Jalisco New Generation Cartel neboli CJNG, dříve známý jako Los Matazetas, je mexická zločinecká skupina se sídlem ve státě Jalisco v Mexiku. Kartel byl vždy charakteristický svým agresivním používáním extrémního násilí a svými kampaněmi pro styk s veřejností. Ačkoliv je CJNG zvláště známa svou diverzifikací do různých typů kriminálních vydírání. Obchodování s drogami, především kokain a metamfetamin, který zůstává stále jejich nejvýnosnější činností. Kartel byl také známý tím, že kanibalizoval některé ze svých obětí. Od roku 2020 je CJNG obecně považována mexickou vládou za tu nejnebezpečnější zločineckou organizaci v Mexiku a za druhý nejsilnější drogový kartel v zemi po kartelu Sinaloa. CJNG je silně militarizovaná a násilnější než jiné zločinecké organizace. Má speciální operační skupinu a další sekce pro specifické typy válčení. Jeho výcvikový program nájemních vrahů je přísný a profesionální. CJNG je nejdominantnější zločineckou skupinou ve státě Jalisco, ale kartel také dominuje kriminálním a drogovým operacím ve státech Nayarit a Colima. Přičemž posledně jmenovaný je důležitou oblastí pro zásilky jeho amerického kokainu. Kartel také rozšířil svou operační síť, a to od jednoho pobřeží k druhému pobřeží za pouhých 6 měsíců, čímž se do roku 2012 stal jednou z kriminálních skupin s největší operační kapacitou v Mexiku. V období po vzniku tohoto kartelu se v Jalisku zvýšil počet vražd, únosů a objevů masových hrobů. Do roku 2018 se CJNG stal druhým nejmocnějším kartelem v Mexiku a věřilo se, že má více než 100 metamfetaminových laboratoří po celé zemi. Na základě průměrné pouliční hodnoty by jeho obchod mohl každý rok činit až okolo 8 miliardy dolarů za kokain a téměř 5 miliardy dolarů za pervitin. Boj proti CJNG se ukazuje jako obtížný, a to kvůli policejní korupci a udržování a najímání nových policistů je obtížné a mnoho z menších komunit v Mexiku raději hlídá své komunity samostatně. Bdělost je jedním ze způsobů, jak se tyto komunity brání kontrole kartelů a vlády. Přestože vláda požádala tyto skupiny, aby složily zbraně, přesto si jdou za svým úspěchem. V březnu 2019 představil texaský republikánský kongresman Chip Roy návrh zákona, který by zařadil kartel CJNG jako zahraniční teroristickou organizaci. Do roku 2020 američtí protidrogoví činitelé považovali CJNG za tu největší kriminální drogovou hrozbu a bývalý mexický bezpečnostní komisař tuto skupinu označil za nejnáléhavější hrozbu pro mexickou národní bezpečnost. Technologicky nevyspělejší, nejsofistikovanější, těžce vyzbrojenou a v uvozovkách nejnebezpečnější zločineckou organizaci v Mexiku. Mezi jejich trestné činnosti patří, jako je obchod s drogami, se zbraněmi, s lidmi, vraždy, únosy, mučení, vydírání, krádeže ropy, napadení, prostituce a padělání peněz. Nyní se pojďme přesunout na to, co se děje ve skutečném videu. Na začátku videa vidíme spoutaného muže, nyní vysíchaného členy gangu CJNG a kolem krku má řetěz, víceméně spoutaný jako zvíře. Podle krátkého překladu, který jsem dokázal vyhledat, otázky zachycené na záznamu znějí takto. Co jsi zač a pro koho pracuješ? Muž následně odpoví, že je členem gangu Los Viagras, který již nějakou dobu bojuje o území právě se CJNG. Muž je následně vystaven obrovskému nátlaku a začíná již tušit, co se s ním bude dál dít. A v tuto chvíli je zřejmé, že začíná být opravdu nervózní a tak začíná odpovídat takovým typem, že za nic nemůže a že byl násilně přinucen vykonávat pašování drog, zbraní a peněz. Dokonce i to, že se přidá k tomuto kartelu. Ale i přes jeho krátké úsilí to k ničemu absolutně nebylo. Zejména takovéto organizace, jako je CJNG, moc dobře vědí, s kým mají tu čest
a snad se doposud nestalo, že by nějaká oběť byla propuštěna na svobodu, ale i přesto si pojďme říci, co se odehrává ve skutečném videu. Jelikož se jedná o velice brutální obsah a video trvá něco málo okolo 3 minut. Nicméně na začátku videa vidíme svázaného muže, kterého jsme mohli vidět u výslechu, ležícího uprostřed jakéhosi pole a vedle něj stojí 2 členové kartelu s vojenskou výzbrojí, kteří mají maskovaný obličej, jeden muž drží v ruce útoční samopal, co vypadá jako AK-47. Poté přichází druhý útočník, ten za to v ruce drží velký bojový nůž a právě tento chlapík s nožem pomalu kráčí k oběti. V tu chvíli je vidět pouhá beznaděj. Zajatec nevydává ani hlásek, jen přijímá svůj osud. Bez jakékoliv lítosti dochází k útoku. Útočník plnou silou začne oběť řezat levou nohu těsně nad kolenem. Ta jen zlehka zasténá. U většiny takovýchto videí trvá odstraňování končetin výrazně pomaleji, až na to, že v tomto videu byla noha sťata během několika vteřin. Kolem oběti se začíná tvořit kaluž krve a začíná již naříkat, ať už toho nechají a že se omlouvá a ať už je po všem. Opět marně. Místo toho si popravčí bere jeho pravou nohu a úplně stejným způsobem a rychlostí začne odstraňovat jeho druhou nohu. Je zřejmé, že to vrah nedělal poprvé a že již má s těmito praktikami nějaké zkušenosti, ale i přesto jim tohle nestačilo. Poté, co oběti sťaly obě nohy, náhle se přesouvají na paže. A nejhorší je na tom to, že oběť je stále při vědomí, a to kvůli vysokým dávkám drog, cítí každou vteřinu před svým koncem. Vrah znovu bere nůž a začne opět naplno řezat levou paži a u toho jde slyšet krátké zasténání a do toho, jak se muži baví mezi sebou. Jakoby si z toho dělali srandu. V tento okamžik je levá paže zcela pryč. Opět se nezastavují a přechází na odstranění pravé paže. Opět stejným způsobem. Poté, co byla i pravá paže sťata, oběť je stále při vědomí, ale ze šoku nevydává ani hlásek. Zvuky jsou, jako kdyby se jen v krátkých intervalech zhlboka nadechoval a vydechoval. Náhle jeden z vrahů vezme pistoli a střelí muže do hlavy. Poté již umírá. Napište mi do komentářů váš názor na tento případ. Já děkuji za zhlédnutí a těším se u dalšího videa.